Tady je Andry a toto je Theo Raven a já se tady zrovna teď koukám na jaký období vlastně a je to na období od 10. října. Samozřejmě je to nadčasový výklad, takže kdykoliv v budoucnu na to někdo klikne, má odpověď na to, co řeší, pokud teda hledá. Jistě. Tak... A já si říkám, z čeho tady budu teď vykládat. Jak se na to tady ladím. Chodí mi anděli ve znihu Avalonu. Co ještě? Zatím ty. Tak. Takže co máme vědět k tomu nadcházejícímu týdnu? Tohle to video dám do členské sekce s předstihem. Proč by tam nemohlo být s předstihem, takže tak. Janaliel. Hvězdný čas, božský mechanismus. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí, říká karta. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. Sdílíš s druhými své zkušenosti. Žiješ praktický duchovní život a je čas na konstruktivní čin. Tak ve zkratce Chanaliel. No, mně chodí, že vlastně je to jenom o nějakém konstatování toho, jak ty věci teď jsou. Jo, že vlastně kdo není šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Každý z nás hledáme ty, kteří s námi rezonují, spíš než ty, kteří ne. Ale my můžeme taky od druhých vyžadovat, aby s námi rezonovali. Protože někteří lidé prostě jakoby jsou otupělí. Někteří lidé jsou třeba prostě jenom mrzoučtí. Navyklí v určitému způsobu jednání. Já jsem teď viděl jeden moc pěkný korejský seriál, který se jmenuje My Liberation Notes, mé poznámky k osvobození. A je to velmi pomalý a velmi jakoby tuhý seriál. Rozhodně to není takový seriál, u kterého byste si řekli, to se pobavím. Jako. Je to o lidech, kteří ztratili jako kdyby smysl svého života a hledají ho, hledají jakoby cestu k tomu osvobození. A ta hlavní hrdinka, nebo já ji považuji za hlavní hrdinku, jako taková průvodkyně tím seriálem, samozřejmě je tam víc postav, se kterými se můžeme ztotožnit, říká té jedné postavě, zbožňuj mě. Láska je málo, potřebuji, aby se mě zbožňoval. A takhle, když to řeknu, je to vytržené z kontextu a nemá to tu hloubku, kterou to má v tom daném seriálu. Nicméně chtěla tím říct, že potřebuje cítit vyživující energii od toho druhého. Jeho skutečný zájem, jeho tak všezahrnující a silnou až božskou lásku, aby se ona mohla cítit milovaná taková, jaká je, a mohla tak z lásky k sobě udělat nějaký změny. S jeho důvěrou, maximální důvěrou, že to zvládne sama. A to je vlastně jako energie Janaliela. Ona říká, cítíš se šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí a když tam nejsou, vyžaduj od nich, aby tě zbožňovali. Řekni jim, že potřebuješ, aby tě zbožňovali. To jsou všichni ti lidi jako kolem vás, který vám řeknou, no a teď to mohla udělat líp. Nebo... Teď mě nic zrovna nenapadá. Tady uklízím bordel na stole.
nebo vždycky najdou nějakou mouchu, nebo vás prostě nepochválí, když můžou, nebo jo, jsou to jakoby lidi navyklí, jako kdyby takovému mrzoutství, kdy si myslí, že kritika je jakoby nejlepším způsobem, jak toho člověka motivovat. A já jsem to vyzkoušel sám, jako ve svém životě to několika lidem říct, a ty druzí lidé, jako kdyby to začali podmiňovat. Ale já tě přece nemiluju. Člověk mě nemusí milovat, aby mě zbožňoval. Je to vlastně jakoby přístup, jako přijetí. Jde mi o maximální přijetí. Mně nepomáhá to, že mě někdo kritizuje, to, že mě někdo hodnotí. Mně nepomáhá, že na mě někdo vždycky najde nějakou chybu. Já potřebuji cítit, že mě ten druhý člověk zbožňuje. To není žádný narcismus, to je prostě konstatování holýho faktu, že v té době, ve které teď jsme, je tolik negace, že je potřeba v sobě probudit schopnost něco, někoho zbožňovat. Protože to musí fungovat obou straně. To není, že já budu vyžadovat, aby mě někdo zbožňoval a já ho zbožňovat nebudu. Jo? Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna. V podstatě přijímáš fakt, že když se ti něco stane, zdravotně třeba, a není to zrovna OK, a není to zrovna veselý, že to je součástí tvýho života, a zase, druzí lidé můžou být překvapeni, jak s tím jako nebojuješ. Tak s tím přece něco udělej, tak se změň, změň svoje návyky, změň tohle, změň tamto, vyleč se, navštiv odborníka. Je to jako kdyby vy jste měli vědět, jak se cítíte na své cestě životem a jak se vypořádáváte uvnitř sebe s tématem smrti a své vlastní konečnosti. Sdílíš s druhými své zkušenosti. To je nějaké konstatování a možná je dobré to vždycky říct. Sdílím s tebou své zkušenosti, svoje zážitky. Nehledám řešení a nepotřebuju pomoc. Možná tím začít a možná tím i skončit. Aby ten druhý neměl pocit, že nám musí dát nějakou radu teda. Žiješ praktický duchovní život. Zřejmě se dostáváte, stejně jako já, do nějaké fáze, kdy je nejvíc duchovní to žít. Šťastně. V téhle době. Šťastně. Ať si říká, kdo co říká. Ať hodnotí váš život jakkoliv. Jo? Je čas na konstruktivní čin. Možná víte, že je potřeba teď něco udělat, stejně jako já. Vím, že třeba teď mám něco udělat a udělal jsem to teď už. Jo? Je čas na konstruktivní čin, prostě už víte. Přičemž konstruktivní čin nemusí být něco, do čeho se nutím na silu. Jako, jo? Je to něco, co cítím, že mám udělat. A možná jsem si vyjasnil nějaké svoje priority. A teď je čas prostě krok po kroku za něčím jít. Takhle, mně přijde, že to stačí. My se uvidíme příští týden. Snad. Člověk nikdy neví, že jo? Kdyby ne. Uvidíme se Hvězdném Avalonu. Pro sobotu DSM, čau.